Začínala jako úřednice, teď je to politická matadorka, která svými videi na sociálních sítích baví mnohé, svými komentáři či výroky v rozhovorech zase mnohé popouzí. Ex-prezident Zeman jí říká Alenko, anebo rovnou moje dítě. Opozice ji občas označuje za agentku východu. Kdo je ex-ministrině financí a šéfka poslaneckého klubu Hnutí ANO Alena Schillerová? Tak to se možná dozvíme v dnešních hráčích, kterými vás provedu já, Vera Renovica. Dobrý den, díky, že jste s námi. Dobrý den a děkuji moc za pozvání. Paní Schillerová, bylo by ANO v současné chvíli třeba v něčem lépe bez Andreje Babiše? Ne, za mě ne, protože já Andreje Babiše už znám zhruba 10 let, kdy spolu spolupracujeme, možná teď to bude 10 let, ano, nebo 9 let. A Andrej Babiš pořád přináší hnutí ANO obrovskou energii, obrovské svoje nasazení, obrovský je takovým motorem. On je ten, který prostě to okolí nejvíc motivuje k nějaké aktivitě. A navíc já s ním trávím hodně často i na výjezdech. Trávila jsem to i v rámci kampaně a teď samozřejmě v rámci evropské kampaně a pořád vidím, jak na něho lidé velmi reagují. A přináší vám pan Babiš dobrý koaliční potenciál, protože tam bych si řekla, že možná by vám bez něj opravdu bylo lépe. Uvidíme. My teď neřešíme koaliční potenciál, my se soustředíme na to, abychom vyhráli volby tak, že bez nás nepůjde sestavit žádnou vládu. To znamená, aby pětikoalice nedala dohromady většinu. No a pak prostě se uvidí po volbách. No ale každopádně pan Babiš tuhle tu sebereflexi trošku měl, protože on po té prezidentské volbě, která byla pro něj nakonec neúspěšná, trochu ustoupil do pozadí, věnoval se tomu terénu, tu práci v těch komorách nechal na vás, na panu Havlíčkovi, na vás, paní Schillerová, tak neuvědomuje si to i on, že trošku té straně může škodit on tomu hnutí? On chtěl po prezidentské volbě si trošku zvolnit, což udělal, ale on to dlouho nevydrží. Takže já si myslím, že už se těžko dá hovořit o tom, že by nějak ustoupil do pozadí, protože je ho všude zase plno. A chtěl se trochu věnovat víc práci v regionech, které... Takže v tom nebyla ta sebereflexe. V tom bylo to, že chtěl zvolnit, chtěl trošku si to nechat všechno projít hlavou, chtěl, abychom prostě táhli další věci. My, to zná Karel Havlíček, stínovou vládu, já mám poslanecký klub, což si myslím, že funguje, my spolupracujeme velice úzce a to, že se rozhodl kandidovat vlastně v únoru jsme měli s ním celostátní a on kandidoval na předsedu, tak si myslím, že dal jasnou odpověď, že chce pokračovat. No a je to fér, že on vlastně jako tu klíčovou práci, tu opravdu jako těžkou práci, protože práce v terénu je, myslím, že to sama víte, ta hezčí část té práce politika, tak on ji nechal na vás, na panu Havlíčkovi, na vás, paní Schillerová a teď vlastně řekl, no ale já asi budu chtít být premiér. Tak je to fér si to neodpracovat vlastně? Já si myslím, že on si to odpracovával celé ty roky, že táhl, byl premiérem, prostě táhl to nejtěžší za sebou a teď ona ta práce v těch regionech taky není jednoduchá, protože vlastně pracovat, aby se hnutí rozšiřovalo, abychom měli víc místních organizací, spolupracovat s nimi, jezdit do těch regionů, on tam samozřejmě nejezdí jenom za našimi členy, on tam jezdí za občany, jezdí na firmy, tak to je taky kus práce, které musíte věnovat nějakou invenci. Takže já v tom nevidím vůbec žádný problém. My prostě úzce spolupracujeme, my jsme pořád ve spojení. Naopak bych řekla, že to funguje, že jsme to rozložili pěkně, funguje to, ale my se samozřejmě na klíčových politických otázkách domlouváme nejen my tři, ale samozřejmě i předsednictvo buď klubu nebo předsednictvo hnutí, záleží, o jakou otázku se jedná a samozřejmě klub. Tak ještě se zeptám jinak. Pan Havlíček je v čele tady té stínové vlády, což je takový... Stínový premiér? No, tak je to stínový premiér. A chtěla jsem říct, že ta stínová vláda je taková jako organizace, kterou vy jste si vytvořili, aby vlastně jako odrážela ten konkrétní kabinet, je to tradice, ale vy jste šéfka poslaneckého klubu, tak kdo z vás toho má víc? Tak vůbec tak neměříme a já teda bych se ohradila proti tomu, že to je PA organizace. Jako když se podíváte zpátky do minulosti, tak já nevím, která opozice kdy měla takovouto fungující stínovou vládu. ČSSD ji tradičně mývala. Mývala, ale bylo to takové spíš PR akce. My zasedáme každý týden, prostě přesto nejede vlak. Každý týden ve středu zasedá klasická vláda, my zasedáme ve čtvrtek, hodnotíme nejen body vlády, ale všechny aktuální politické otázky. Hned jdeme na tiskovou konferenci, tam to komentujeme. To též dělala ČSSD.
času. No, tak já se na to moc nepamatuju. A hlavně chci říct, že mám někdy pocit, že někteří naši stínoví ministři, nebudu se samozřejmě na sebe ukazovat, to by bylo nepokorné, že někteří naši stínoví ministři možná pracují víc než ti, nebo jsou víc vidět než ti, kteří sedí v té klasické Fialově vládě. Ale kdo toho má víc, jestli vy anebo pan Havlíček, to mi nerozsoudíte. Ani to nechci rozsuzovat, je to úplně jedno. My to neměříme, my se o to nehádáme. Naopak bych řekla, že my si snažíme toho, ať už já nebo Karel Havlíček, my jsme workoholici, Andreje Babiše ani nebudu zmiňovat, to je známý workoholik, ale my dva taky. A my naopak jsme spíš lidi, kteří si to klidně vemou ještě víc, než bychom se hádali o to, který z nás to má udělat. Ne, mě totiž zaujalo, že vlastně, když Andrej Babiš šel do toho ústraní, tak říkal, že nebude-li on premiérem, nebo že on vlastně dokonce možná i naznačoval, že premiérem už nebude chtít být, tak že by to padlo buď na vás nebo na pana Havlíčka. A teď je tady jistá samozřejmost, se kterou, když to nepadne na Andreje Babiše, tak to padne na Karla Havlíčka. Tak máte pocit, že to je fér? Víte co, my to vůbec neřešíme. Oni to řeší všichni okolo nás. Ale já vám přece nemůžu řešit. Ne, to mě já bych to věřte. My to vůbec neřešíme. My na to nemáme čas a to není vůbec teď. Je vám to jedno, i kdyby se ta vláda utvořila, vy byste v ní vůbec nebyla. Já budu tam, kde se dohodneme, že to prohnutí bude nejlepší. Teď funguji, kromě toho, že jsem šéfka poslaneckého klubu a musím řešit tisíc jiných věcí, že jsem v rozpočtovém výboru, v ústavně právním výboru, teď jsem přišla z ústavně právního výboru, tak jsem kromě toho stínová ministryně financí. To znamená, mám na starosti v naší stínové vládě vlastně všechno, co se týká financí, daní, rozpočtu a těchto věcí. No takže tak to prostě nějakým způsobem funguje jako expertka na tuto oblast a až pokud vyhrajeme volby a budeme sestavovat vládu, je to moc kdyby, vidíte, jsou to minimálně dvě kdyby, tak se uvidí, kde prostě bude ta moje role pro hnutí nejdůležitější. Takže já to zatím neuzavírám. A co byste preferovala? Vy říkáte, že to v sobě neřešíte, ale sama víte, kam vás to táhne. Tak já jsem celý život byla exekutivec. Vlastně já jsem přišla z exekutivy a ta exekutiva je mě hrozně blízká. Musela jsem se zorientovat v poslanecké sněmovně, že to je úplně jiný druh práce, jiný druh řízení toho klubu, než jsem byla zvyklá přece jenom v té exekutivě, kde je to monokraticky řízeno, kde dáváte termíny a kontrolujete a řešíte a rozhodujete, tam to trochu musíte vyzvést diskuzi. Ale já jsem právník profesí, takže musím říct, že mě prostě baví i ta poslanecká sněmovna. Takže já se nikdy neodříkám žádné práce a cokoliv jsem v životě dělala, tak mě bavilo, já mám takovou šťastnou povahu. Takže šéfka sněmovny ideální role pro vás. Ne, fakt to neřešíme. My řešíme, abychom vyhráli všechny volby, které nás teď čekají. Čekají nás vlastně troje letos a příští rok parlamentní, které jsou samozřejmě velmi, velmi důležité. Takže to je jediné, na co my se soustředíme, pracovat, prostě připravovat se na převzetnutí vlády. Fakt, věřte, v životě neproběhla mezi náma debata, třeba náma třema, který z nás bude premiérem. To je vůbec nepodstatné. Já přirozeně vycházím z toho, že to bude Andrej Babiš. Spekuluje se ale o tom, že pan Babiš v duchu té sebereflexe, kterou už jsem naznačila, by si teoreticky vyjdou-li všechny ty volební modely, které naznačují tedy, že usednete ve Strakově akademii, vezme něco jiného, než je ten premiérský post. Já jsem dokonce... To jsem nikdy neslyšela. Já jsem zaslechla, že by třeba klidně v uvozovkách byl ministrem zdravotnictví. Tak zdravotnictví ho vždycky strašně bavilo, to je pravda. A to hlavně bylo covidem způsobeno, že se to musel hodně věnovat. A tak taky projektu. Má nějaké kliniky. To ne, nechci řešit, to jsme nikdy neřešili, ale on se třeba hodně věnoval projektu onkologických center. On chtěl vlastně to, co je v Brně, jsem Brňačka, takový ten onkologický Masarykův onkologický ústav, tak chtěl stejný vybudovat v Praze, protože se čeká strašně dlouho na vyšetření, ale nikdy jsme se o tom nebavili, nikdy nepadlo a já jsem přímo v tom kotli, v tom centru, nikdy nepadlo, že bych chtěl být minister zdravotnictví, vůbec ne. Naším stínovým ministrem zdravotnictví je Kamal Farhana, je velmi kompetentní. Koaliční potenciál, to je vlastně to sousloví, které použil Karel Havlíček po vašem sněmu, aby řekl, co nakonec rozhodne, kdo bude premiérem. Kdo je ten potenciální koaliční partner, kvůli kterému byste sestavovali ten manšaft? Zase vám to neřeknu. Uvidíme, my, když vyhrajeme volby, a to je náš cíl, když to voliči to dovolí, rozdají ta karty, řeknou si, že jsme lepší alternativa než stávající pětikoalice a vyhrajeme je tak, že nepůjde bez nás sestavit vládu. Já teď nemyslím o tom, že jsme vyhráli 101 a více. Což byste ale určitě chtěli. To bychom určitě chtěli. To nebudu Maďarsko říkat, light. Nebudu říkat, že ne, kdo by to nechtěl, ale jsem realistka, takže to nenastane, ale vyhrajeme-li je tak,
že prostě budeme nepůjde bez nás sestavit vládu, tak já prostě věřím, zaprvé uvidíme, kdo se všechno dostane do sněmovny, kdo se naopak nedostane. A já jsem přesvědčena o tom, že se budeme vybírat, že budeme ta bohatá nevěsta, která si vybírá, a my si budeme vybírat podle jediného kritéria, to je program, aby nám umožnila ta koalice realizovat maximum z našeho volebního programu. Tak tím pádem se buď změníte vy, nebo se změní SPD, protože já když poslouchám předsedu Babiše, tak tam vlastně řekl, že by klidně s nimi šel do koalice. Říká to někdy přímočaři, někdy trošku s více okolky. Vy zase říkáte relativně jasné ne. Mm-hmm. Tak kdyby pan předseda Babiš zavelel... Já myslím, že pan předseda Babiš to taky neříká. Neumíme si to představit. Jestliže má strana... SPD volí 500 tisíc lidí, proč bychom měli vylučovat jako koaličního partnera? To cituji. On to myslel z debaty. Ale já vám řeknu upřímně, jestliže takovou vlajkovou lodí SPD je uspořádání referenda o vystoupení z Evropské unie. Ano, to říkají pořád dokola. Neumím si představit společnou vládu. My nechceme ani referendum o vystoupení z Evropské unie. My nejsme sice eurohujeři, to říkám otevřeně, my velmi kritizujeme Evropskou unii, chceme, aby se reformovala, chceme o spoustě věcí, aby se rozhodovalo, prostě by rozhodovali normální, rozumní lidé a ne aktivisti zelení, kteří tam dneska vládnou a převládají, ale na druhé straně si uvědomujeme velmi pragmaticky, jsme prozápadní strana, že pro nás není jiná alternativa než v Evropské unii a samozřejmě v NATO. Takže pokud by SPD třeba řekla, dobře, my s vámi uděláme programové prohlášení, ve kterém by tohle absolutně nebylo, nebudeme to prosazovat, nebudeme to po tohle volební období to chtít, je, tak to byste zkousla. To je příliš pokud, to je příliš zase pokud a na druhé straně to není přece jenom o tom. To je samozřejmě základní podmínka pro západní směřování naší budoucí vlády, ve které bychom případně byli. To je základní podmínka, ale pak musíte mít také personální obsazení a program a tak dále, takže prostě nezužujeme to na... No ale zase to moc nerozšiřujeme, protože pak zase z vašich i úst pana Babiše zní, že ODSK v současném stavu. No ne, v žádném případě, no tak tedy kdo? Tak pojďme si to projet vylučovací metodou. Piráti, třeba se tam dostane programový průnik asi žádný. Třeba se tam dostane nějaká nová strana, co víme? Nevíme. No tak s takovým počtem procent si myslím, že by to bylo poprvé. Co STAN? To STAN, prostě to je organizovaný zločin. A vy tam máte průnik s paní Vildumetzovou v jedné kauze. No tak je to velký rozdíl. Je to velký rozdíl. Jana Mračková Vildumetzová, je to řeknu správně, doplatila své kariéře, je to velmi úspěšná, výrazná naše politička a doplatila na to, že prostě její manžel byl kamarád s jedním z těch stíhaných a také složila prostě funkci, velmi významnou funkci místopředsedkyně sněmovny. Co se stalo dál? Přeci lhala o tom, že toho člověka, o kterém se bavíme, což byl ten Zakaria Nemrach, kmotry jejího dítěte. Možná to uvedla nepřesně. Ona mluvila... Říkala, že ho nezná. Nevím, jestli přímo říkala, že ho nezná. To teda v tuto chvíli... Nezná, v tuto chvíli ne. Prostě já nejsem úplně... Nemám tady žádný monitoring, ale pořád to byl přítel jeho kamarád, jejího manžela. Jak ona vlastně měla toto nějak ovlivnit, že on si ho pozval na svatbu, přece s někým žijete, auto. Já jsem tady si vás nepozvala kvůli téhle kauze. Já si myslím, že ne. A ona za ní zaplatila. Ona osobně přece v ničem nejela. Ona osobně není nijak obviněná. Ničeho se neúčastnila a prostě zaplatila. Politicky za to zaplatila. A i tady máme ministra vnitra, který má prostě, kde ty špičky sahaly až do těch nejvyšších pater. No to si nemůžu představit, že bychom s těmito lidmi šli do koalice. To teda říkám za sebe. Ne? No proto jsem se vlastně, mám tady otázku, jak moc je ten váš stínový kabinet odrazem toho, co by mohlo být. Vyhrajete-li volby, protože paní Mračková Vildumetzová, bych taky byla pregnant, tak ta je tam stínovou ministryní vnitra, tak neměla by potenciální ministryně vnitra mít trošku lepší přehled, trošku lepší úsudek, trošku víc fištrona, než prokázala ona? Jana Mračková Vildumetzová je velmi naše výrazná politička. Ministryní vnitra je proto, že ona se specializuje na bezpečnost, ona je členka bezpečnostního výboru a ona byla, nevím, zda to víte, ona byla kromě toho, že má za sebou kariéru v municipalitách, starostka, hejtmanka, tak byla i náměstkyní ministra vnitra, takže ona má i tu konkrétní zkušenost exekutivy z ministerstva vnitra, takže toto jsou základní předpoklady, proč se stala stínovou ministryní vnitra. Myslím si, že tu práci odpracovává poctivě.
Takže budete-li sestavovat kabinet, je ona kandidátkou na ministryni vnitra? To se uvidí. To se v tuto chvíli uvidí. To bude záležet, kdo bude premiérem, kdo ho navrhne, s kým půjdeme do koalice, kdo si z koaličních partnerů bude co nárokovat. To budete-li si vy nárokovat ministerstvo vnitra, tak tam dosadíte paní Mračkovou Vildumetzovou? Je tohle jakoby dohoda nebo plán? Je to stínová, ale opět říkám, my to neřešíme. My jsme si obsadili stínové ministry a ti musí makat. A Jana Mračková Vildumetzová určitě pracuje. A plné kolo. Nemáte trošku strach, že si necháte výrazné osobnosti odplout v uvozovkách do Bruselu? No, to nás trošku mrzí. Paní Dostálová, také stínová ministryně, mimo jiné také místopředsedkyně sněmovny. To nás samozřejmě trošku mrzí, protože zvlášť v případě Kláry Dostálové, a samozřejmě Jaroslav Bžoch je taky velmi, velmi dobrým stínovým ministrem zahraničních věcí a člověk, který se v zahraniční politice orientuje. Klára Dostálová, tak to nás bude hodně bolet, to říkám otevřeně, protože Klára je strašně výrazná, je kompetentní, ona se velice orientuje v těch různých evropských fondech, vůbec v problematice ministerstva pro místní rozvoj. Ona stála za stavebním zákonem, který bohužel nechala pětikoalice spadnout pod stůl a teď se tam tom plácá ministr Bartoš. Takže Klára nás bude bolet, ale na druhé straně my jsme do Evropy chtěli postavit toho nejlepšího z nás a ona určitě je strašně kompetentní a naprosto klíčová pro lídrování do evropských voleb. Nechci, aby to znělo, že se soustředím na samá negativa, ale nedá mi to. Já jsem teď četla vlastně komentář ke Kláře Dostálové, co by lídrní vaší kandidátky do Evropského parlamentu a vyčítá se jí to, co kdysi vlastně i vám, že neovládá úplně dobře angličtinu. Tak jak si poradí s tímhle handicapem a zvažovali jste ho, když jste ji umisťovali na tu? Není kandidátku? To pravda v jejím případě. Opravdu to není pravda. Já na své angličtině pořád pracuju, věřte mě, ale Klára Dostálová jezdila do Evropy, jezdila do Bruselu, musela běžně komunikovat v angličtině. Někdo to o ní rozšířil. Já bych typla, že to je taková nějaká udělat kolem ní nějakou mlhu, ale určitě mě věřte, že ona se anglicky domluví. Možná nemá perfektní přízvuk, ale mluví naprosto plynně. Už víte, kdo má potenciály nahradit ve vedení sněmovny? Budeme o tom jednat. Máme ve vedení sněmovny, já jsem se ve stínové vládě. Mám v hlavě několik jmen, ale nebudu je zatím sdělovat, protože jsme o tom nejednali a samozřejmě musí to rozhodnout náš poslanecký klub. A chcete, aby to byla zase žena? To v tuto chvíli není vůbec jisté. A teď zpět k vám. Vy jste avizovala, že kdyby se ANO vrátilo do vlády, znovu by zavedlo EET. Jaký je to signál do toho podnikatelského prostředí? Protože já nevím, jestli uvažujete i v tom kontextu, že se něco zavedlo, zavádělo, rušilo, zrušilo a pak by se to zase zavedlo a pak by se to vlastně mohlo zase zrušit, pokud dojde k velkému střídání. Víte, není to o politice, volají potom podnikatele. Já vlastně jsem vytvořila jako pracovní skupinu, kde jsou převážně zástupci podnikatelských svazů, kde se zatím jsme se sešli asi třikrát na pracovních schůzkách, kde se domluváme, protože bychom chtěli, aby to bylo, zatím jsme to pracovně nazvali EET 2.0, ale to je pracovní ano, název. My zvažovali, že to nepřejmenujeme, že to byl taková zprofanovaný název a přesvědčili mě na té minulé schůzce, to necháme být, že to už je brand, že to je značka EET. A my hledáme cesty, takže to není o tom, že by my politicky jsme jestli se vrátíme, tak to EET dáme zpět. My chceme skutečně, vy si všimněte, taky žijete tady v této zemi, v Praze předpokládám, a v létě jste chodila po Praze, možná s dětmi, a všimla jste si cash only, tam jste šli na lodičky, tam jste šli na to, nechci nikoho dehonestovat, a prostě najednou jste nemohla zaplatit kartou, což je v této době strašně obtěžující. Já nechci nikoho. Kvůli tomu určitě se EET nezavádělo, abychom mohli všude platit kartou. To bych řekla, že ne. Byl doprovodný takový. Ale byl to doprovodný efekt, který s EET šel ruku v ruce, že se zvedl počet karetních operací a nebyl to ten zásadní. Zásadní byl ten, že to mělo vliv na pokles šedé ekonomiky. Zásadní vliv. A teď mi říkáte, že vlastně titíž, dejme tomu zástupci šedé ekonomiky, ale ne, já to řeknu normálně, že titíž podnikatelé, kteří teď mají to cash only, čímž vy vlastně implikujete, že oni se snaží neodvádět úplně to, co by měli, takže na vás teď apelují, aby se to znovu zavedlo. Já říkám, že titíž.
na mě se obrátili zástupci svazů podnikatelských. Mm-hmm. Jsou to lidé, kteří i podnikají, kromě toho, že mm-hmm. pracují v těch svazech, a oni si uvědomují, že to poškozuje jejich podnikání, že najednou se dostávají zase do té konkurenční nevýhody. My jsme zavedli tehdy, já nechci do nějakých technických detailů, velice klíčový instrument Andrej Babiš, já jsem tomu pokračovala jako ministr financí. Zavedli jsme kontrolní hlášení, to přineslo ty miliardy do rozpočtu, které utíkaly na takzvaných karuselových podvodech, ty jsme zlikvidovali do 3 let od zavedení tohoto institutu. A to EET mělo být tou třešničkou na dortu, které mělo úniky, postihnout úniky na daní z příjmu, to znamená v rámci šedé ekonomiky. A zafungovalo to. My jsme asi do 2 let jsme viděli, že ubylo výplat na ruku, zvedla se průměrná mzda v těch segmentech, kde jsme začali s EET, jako třeba oblast gastronomie, tam najednou byl nárůst až 2násobný průměrné mzdy. To není samo sebou. Já neříkám, že bych chtěla na někoho ukazovat. Já si myslím, že většina podnikatelů se snaží chovat poctivě. A oni mi i na těch schůzkách říkali, prostě zaváděli, najednou jsme si udělali pořádek. Najednou jsme to propojili s daňovým systémem, s účetním systémem. Prostě je to dobře, ale já už mám obrovské zkušenosti za ty roky. Vím, co nám bylo vyčítáno, oni to vědí samozřejmě taky. Bylo to z velké míry spolitizováno, to je bez diskuze. Samozřejmě, že bychom hledali ten konsenzus napříč politickým spektrem. Určitě, určitě, protože... A nalezli? To uvidíme. Uvidíme, kdo bude v poslanské sněmovně a zase taky už třeba neposune nějakým způsobem myšlenkově, ale zase tam ztrácet, já nevím, rok bojem o EET, že tenkrát pan Fiala. A co je pro vás konsenzus? No, že najdeme nějaké kompromisní řešení. My se snažíme... No, tak jestli ODS bude mít nějaký solidní volební výsledek, tak celá vlastně koalice, která ji bude doprovázet, bude proti. Tak mě zajímá, co je pro vás konsenzus. Zase je to kdyby. Jestli bude mít solidní výsledek, jestli skončí v opozici, co prostě, jaká bude mít témata. Mm-hmm. Teď bude mít za sebou ministr financí, pokud by skončil v opozici, tak by mi za sebou 4 roky vládnutí, a tak on snad by měl trošku předvést něco, co udělal s daňovými úniky. Proč má oproti plánu pokles za rok 2023 má pokles o 24 miliard na veřejných rozpočtech na DPH? Proč prostě o tom nemluví? Čím je to dáno? No, je to dáno samozřejmě i EET. Nejenom, ale i EET. Když si poslechnete nejcitovanějšího českého ekonoma Tomáše Havránka, ten vám řekne, že ten dopad může být prostě až kolem 2% HDP, čili to je skutečně... Lidé, dokonce předseda Národní rozpočtové rady, Mojmír Hampl, se kterým se dost často nezhodnu, tak říká, že byl proti zrušení EET. Prostě mělo to svůj smysl a nastavilo to nějaká pravidla a teď jsme někam směřovali. To se vrátilo zpátky, spadlo to všechno prostě někam, kam to spadnout nemělo. No a my budeme se snažit, a já už po těch zkušenostech, když jsme bojovali o to EET, myslím si, že ten politický kapitál je... zbytečné vynakládat na něco, co dává smysl, a musíme poučeni z těch různých výtek, které vůči tomu systému směřovaly, taky jsme o 4 roky budeme dál s technologickým posunem, to je taky obrovsky významné, technologicky jsme se posunuli a teď debatujeme, a říkám, ty debaty prostě probíhají, to není hotová věc ještě, teď debatujeme, jak to uchopit, jak uchopit to, že někdo třeba nemá přístup k internetu, i když těch oblastí už je málo, to nám bylo vytýkáno, jak uchopit to, že prostě, aby byl dostupný software i pro někoho. To je zvláštní, že vy si vůbec jako nerozdělujete ty potenciální role v tom potenciálním kabinetu, ale už řešíte takhle do detailu potenciální legislativní změnu, o které ani nevíte, jestli pro ní najdete dostatečný politický konsenzus. Musíte být připraveni. Když bychom teoreticky voliči rozdali karty a my začali vládnout, tak přece... Tak vy byste byla ministryní financí a pak byste... Možná, co já vím, možná ano, možná ne, ale každopádně prostě hnutí ANO by v té vládě bylo. A tak v tuto chvíli přece nemůžete přijít a začít na tom dělat, aby to bylo připravené za 2 roky. Musíte být připraveni. A já naslouchám těm podnikatelům. V té pracovní skupině oni mě sami kontaktovali, já jsem byla ráda, sestavili jsme ji nějak, scházíme se a já naslouchám tomu, co by prostě bylo pro ně dobré. Zůstaňme ještě u DPH, což je takový věčný koníček politiků. Snižovat, nesnižovat, měnit sazby. Jaká je strategie hnutí ANO? A já jenom udělám krátký exkurs. Vy jste jako ministryně financí svého času říkala, že byste ho nesnižovala, pak zase, že ano, i na konkrétní položky. Já jsem dokonce se dočetla, vy jste trochu předběhla dobu, vy jste mluvila i o menstruačních pomůckách, což je takové teďka téma. Teď se zase vládě smějete, že ho snížila na potraviny, protože toho podle vás zneužili nebo zvítězili
zvítězili v tom boji řetězce, mezi tím ale potraviny zlevnily, do toho Andrej Babiš mluví. No, nezlevnily. No, zlevnily. Ne, vůbec. Zlevnily podle statistického úřadu. No. Meziroční růst spotřebitelských cen 2%, potraviny zlevnily o 5%. Mm-hmm, to se tady... teda běžte pojď do obchodu a zeptejte se těch běžných lidí. Ne, tak tohle to, které... to je statistický to... sběr, tohle to není jeden konkrétní obchod, do kterého chodí Alena Schillerová. Do toho Andrej Babiš mluví o tom, že by DPH na potraviny udělal nulové. Jsem z toho zmatená. Tak je to mnou, nebo čím to je? Je to příliš mnoho výroků vytržených z kontextu, které jste tady jmenovala při vší úctě k vám, protože všechno bylo vždycky v nějakém kontextu. Tak, co se týče DPH, to postupně. Co se týče DPH, tak já jsem vždy zastávala názor, a nejenom u DPH, že nejdřív musíme ty daně řádně vybrat, což se nám dařilo. My jsme zavedli kontrolní hlášení, zavedli jsme EET. U toho jsme byli. Tam už se vracet nebudeme, ale my jsme další věci zavedli. My jsme zavedli daňovou kobru, kterou neslyšíte zasyčet vůbec, co tam sedí Zbyněk Stanjura a spol. My jsme zavedli boj s transferovými cenami. Dneska jsem četla titulek velký, myslím, že na Novinkách. No ale zpět k těm sazbám DPH. Zpátky. No a my jsme taky snížili. My jsme zavedli tehdy, když jsme zavedli EET, tak jsme jako jeden z motivačních faktorů jsme udělali to, že jsme pro ty segmenty, pro které jsme EET zaváděli, tam, kde nám to umožňovala evropská směrnice, protože DPH je harmonizovaná daň, tak jsme snížili DPH. Takže to bylo stravování, tam jsme začali, pak jsme pokračovali ubytovacími, pak jsme tam měli celou řadu služeb a celou řadu segmentů, kde jsme to mohli udělat. A pak jsme samozřejmě ještě s ohledem i na COVID. Tam, kde jsme to mohli, snížili jsme a zavedli jsme třetí sazbu. Ono to všude nejde. No a teď snížili. No a teď vláda Petra Fialy snížila DPH věc, na potraviny a vám a teď jsem, ano, vlastně a to je další věc. Já jsem nikdy neprosazovala, takže zase další víru trošku vytržený, já jsem nikdy neprosazovala, protože ty návrhy přicházely i od našeho bývalého kolečního partnera, aby se snižovalo DPH na potraviny tímto způsobem, jak to udělala vláda Petra Fialy. My jsme ty návrhy dostávali taky, protože to je kosmetické snížení, ty 3% body. A já jsem říkala, necháte 13 miliard řetězcům. A to se taky ukázalo. Ano, meziročně tam je pokles, no tak kam by to, pane Bože, ještě stoupalo, když 27% byla inflace za 2 roky. Ale meziměsíčně ani omylem. Maximálně je tam nula. To jim ještě tady uznám. Vysvětlete ten výrok Andreje Babiše, že by udělal nulovou na potravu. Ten je taky vytržený z kontextu. On to navrhoval v době, kdy nám strašně... samozřejmě, tak já byste udělala rešerš, udělala jste si ji správně. A já to zasadím do těch reálí. Děkuju moc. Andrej Babiš toto řekl v době, kdy nám strašně vystřelili ceny. Bylo to, myslím, že před, teď máme 22, 23, 20, myslím, že trošku 22 někdy na podzim. Vystřelili strašně ceny. Bylo to v důsledku pohonných, bylo to v důsledku energií. A on říká samozřejmě, že dopad byl největší na potraviny. On říká přechodně, tam snižte DPH, aspoň o něco... o nějakou zásadnější cifru, protože máme dneska... Ne, řekl nulovou. A řekl nebo nulovou na přechodnou dobu. Ne, navždycky. No a kdo by udělal si to vzal Polsko? Ty peníze? Kdo by si vzal ty peníze? No tak víte, jak to udělali bychom to po vzoru Poláku. Poláci to udělali tak, oni snížili asi na rok, možná rok a něco na nulu a udělali tak, že tam dali dvě částky. Ke každému zboží se muselo dát před snížením, po snížení, aby zákazník viděl, že se to prostě tam projevilo. Tak to se dělá i teďka se slevou na potraviny různě a také. To jsou slevové akce. Oni to musí udělat... zjišťuje prostě různé nepravosti. Tak jaký je tedy teď přístup hnutí ANO k výši daně z přidané hodnoty? Tak teď přístup ANO, to, co udělalo pětikoalice, tak bylo úplně k ničemu. Dobře, rozpočet to stalo 13 miliard. Dobře, a navíc teď, navíc oni tím, že udělali teď, že to zvedli o 2% body, něco dali do 21, takže to zvedli třeba, já nevím, stravovací služby. Já nevím, jestli jste byla teď někdy v restauraci po novém roce, tak stravovací služby se zvýšily z 10% na 21, to je 11% bodů. Já když se bavím prostě tak s zástupci... Tak to byste tady udělali vy? No nejdřív bychom ty daně začali zase řádně vybírat. To znamená, zavedeme nástroje, nebudeme na to rezignovat tak jako ministr financí Stanjura, který prostě absolutně výběr daní, o něm neslyšíte ani slovo o nějakých nástrojích a zlepšování, prostě nic, tam je ticho po pěšině. On tvrdí, že je využívá, ale že dostal doporučení, aby ty výsledky netlumočil na veřejnost. No tak
výsledky může tlumočit na veřejnost, jaké, kde se jim podařilo zvednout doměrky, nebo kde má jaké výsledky, není nic tajného, když to neudělá vůči konkrétním firmám, když to udělá všeobecně. Takže za mě jsou to výmluvy a čísla bohužel teda mluví proti němu. Takže lépe takže vybírat. No a pak samozřejmě si vytvoříte prostor je opět snižovat. My jsme snížili za 4 roky našeho vládnutí, ještě Andrej Babiš byl teda předtím ministrem financí, tak ať to vemu celé, zhruba na o částku asi 500 miliard, protože jsme řádně vybírali. Já teďka řeknu několik věcí po sobě a vy mi zkusíte okomentovat, co je strategie tedy u těchto témat pro hnutí ANO, dostaneli se zpátky k moci. Tak zrušení školkovného. No to byla velká chyba. Absolutně velká chyba, protože školkovné, co my chceme? Chceme, aby ta matka šla pracovat, to znamená, já si myslím, že chceme. A tím, že se zavedlo školkovné, ono se zavedlo v té vládě Sobotkové, jo, kdyby se to za naší vládě to zůstalo, tak vlastně matka nebo někdo, může být otec, ať se nedotknu někoho, ať jsme rodič, tak si vlastně může odečít od základu daně tady toto školkovné, pokud mu dítě vezmou do školky a on ho má v té školce za předpokladu, že jde pracovat. Takže my vlastně to zrušíme, takže my chceme, aby zůstala doma, nebo co teda chceme? Proč? To je přece byl motivační aspekt pro to v zemi, která má nejnižší nezaměstnanost v Evropské unii, kde neustále řešíme to, aby zejména ženy, promiňte, ale zejména se to týká žen, na nich leží většina péče o děti pořád ještě, aby mohli skloubit rodinný a pracovní život. A teď teda motivační aspekt zrušíme. Čili zavedeme se toho znovu. A argument, který jsem slyšela od zástupců ODS, nechci nikoho jmenovat, když jsme se o to dohadovali ve sněmovně, tak byli, no to využívají takoví ti bohatší. Co to je? Co to je za argument? Čili zavedli byste to znovu? No určitě. A ve stejné výši, by to, anebo ještě vyšší? To bychom samozřejmě debatovali. Teď nechtějte po mně, abych tady házela nějakými ciframi. Hledali bychom motivační aspekty na zapojení zejména žen, promiňte, mužům se omlouvám, nemám proti ním nic, za zapojení žen, do, aby skloubili rodiny a pracovní život. Když by to bylo nějaký jiný nástroj podobný, tak může být, ale toto to je chyba. Že byste motivovali zaměstnance určitě, k těm zkráceným úvazkům, ke všem. A hlavně, já jsem úplně vytočená, si můžu použít tento výraz. Já nejsem vulgární. Já jsem úplně vytočená z toho, co udělali s těmi dohodáři. My tady máme 2 miliony lidí, to jsou studenti, maminky, které prostě si přivydělávají, to jsou invalidní důchodci, seniori. 2 miliony lidí u 250 tisíc zaměstnavatelů a oni to tak zkomplikovali, že dneska obrovské množství z nich dostalo už výpovědi nebo se přesunuli do šedé zóny. A já jsem tehdy osobně, my jsme se s ministrem Stanjurou pracovně setkali 2x a tohle jsem ho osobně tehdy žádala. Já jsem říkala, pane ministře, já mám pozměňovací návrh, kde to odkládám o 30 dní. To je nepřipravené. Jednali jsme o tom na rozpočtovém výboru. Byl tam zástupce komunity daňových poradců. Oni to nezvládnou a ti lidi o ty dohody přijdou. A on mi tady řekl, ne, my jsme připraveni. Abych to zjistila v tichosti, samozřejmě nejsou. Hromada lidí končí prostě na dlažbě a nebo se přesouvá do šedé zóny, do šedé ekonomiky. To byl jeden z nástrojů i proti té šedé ekonomice, aby si pomohli. A teď v tichosti jsem na rozpočtovém výboru asi před týdnem, byl rozpočtový výbor a tam najednou vidím zákon o investičních společnostech, úplně prostě hrušky, jabka a tam přilípnutý pozměňovací návrh, že se odkládá účinnost. No to je katastrofa, co tahle vláda dělá. Poslalo tam MPSV přílepek, nikdo nám to nepřišel vysvětlit. Já říkám, jaké jsou záruky, že to skutečně budete od toho 1. ledna mít, ale mezi tím už spousta dohodářů přišlo prostě o tento pracovní právní poměr. Takže a takhle bych mohla prostě pokračovat, tak jestli tam máte něco dalšího. Mám přesně, už jsem k tomu také chtěla přejít progresivní zdanění anebo progresivnější zdanění. A my máme progresivní zdanění. To jsem úplně věděla, že řeknete, ale myslela jsem nějakých víc pásem. Ne. Já osobně, a teď mluvím za sebe jako Alena Schillerová, jako bývalá ministryně financí, jako člověk, který strávil v oblasti daňové a finanční správy skoro celý svůj život, v oblasti tady té finanční ministerstva financí, tak já jsem zažila x debat na toto téma. Kde je to pásmo s naším bývalým koaličním partnerem, ještě jako expertka, když jsem pracovala vlastně ve veřejném sektoru.
My, tak jak to máme nastaveno, my teď mluvíme o dani z příjmu, ať nám rozumí posluchači, bavíme se o tom, že bychom měli, že máme 15% zdanění, ale u toho, kdo má čtyřnásobek průměrné mzdy, což jsme dneska na nějakých 160 tisících, tak tam je potom nad to, je tam sazba 23%. A samozřejmě systémem slev a odčitatelných položek u nás lidé, kteří mají příjmy, já nevím, do nějakých 20, možná už dneska 25 tisíc, tak neplatí žádnou daň, protože se to vlastně tady těmito slevami srovná. Pak máme ti, co berou více, tak zase mohou uplatňovat, pokud mají děti, tak jsou tam rozdíly. Takže kde chcete najít to pásmo? Já jsem třeba se setkávala s návrhy, no tak ať jsou to lidi, kteří mají třeba, já nevím, 60 tisíc. A já říkám, ale to jsou třeba učitelé, nebo to jsou lidé, neříkám, že všichni, ti mladší asi ne, ale průměrný plat ve školství, teď jsem se dívala, když my jsme končili, tak byl kolem 48 tisíc, tak dejme tomu, to může být kolem 50, to jsou učitelé, to jsou zdravotníci, tak pak zase přišli, že 80 tisíc. Já si prostě myslím, že tam se ta politická shoda nenajde a spíš se snažíme, abychom podpořili ekonomiku a ti lidé skutečně vydělávali. A tím pádem odváděli prostě větší daně sociální, což se dneska neděje. Máme největší propad reálných mest a samozřejmě s dopadem i na ty nominální. Další věc, zvýšení věku odchodu do důchodu. No to je prostě něco, budeme o tom debatovat zítra o pana prezidenta s panem ministrem Jurečkou. To je prostě každých 5 let. Má vláda připravit, má na to do 36., naposledy to bylo v roce 2019, takže 5 let je letos, připravit takový komplexní materiál, který se jmenuje, možná to řeknu přesně, analýza udržitelnosti důchodového systému. Ten materiál zatím není ani v připomínkovém řízení, to dobře, mají čas, je březen. Já věřím, že už na něm snad pracují. A já jsem říkala i panu prezidentovi, proč na tento materiál nepočkáme, když tlačí se tato parametrická změna. Z toho materiálu musí vypadnout nějaká čísla, na tom dělají MPSV, připomínkuje to finance, jo? Takže úředníci, je to sofistikovaný materiál. Zatím pan minister mě poslal ten z roku 19, ten já znám, ten schvalovala naše vláda. Takže to je zásadní, abychom tam věděli, jestli skutečně ta čísla napovídají tomu, že by se to mělo zvyšovat, ta trajektorie. A teď pozor, my nemůžeme to stavět, a to je věčný spor, který máme, my to nemůžeme stavět jenom na tom, že se nám prodlužuje doba dožití. To je pravda, ale prodlužuje se. Na tom jste to chtěla stavit vy, když jste byla ministryní financí v roce 2019? Já jsem tehdy chtěla, abychom o tom jednali. Abychom jednali o tom, zda nenastala doba to třeba o nějaký měsíc posunout. Na vládě jsem proto nezískala podporu a naše vláda to nechala tak, jak to bylo. To je pravda. Ale teď říkáme, a to jsme říkali tehdy, že musí se to postavit na, a to byl i ten argument, na základě kterého jsme se tehdy dohodli, že naše vláda nebude rozhodovat o prodloužení odchodu věku do důchodu. Teď ta doba nastává a my bychom si měli ale také mít analýzu, že když se toho věku, když se ta doba prodlužuje. Mluvíte o době dožití ve zdraví. Ano, přesně tak. Není to prostě absolutně k tomu. Není žádná analýza. Nevíme k tomu nic. A do toho se prostě zamontují předčasné procesy. Ale není prostě v určité chvíli zkrátka nutné zatáhnout prostě za tu brzdu? No ale kde jsou ty hranice? Jakým způsobem někde to bude? Se hranice musí oni chtějí nastavit arbitrárně, je to určitě produktivnější, než nedělat vůbec nic, čehož se dopustila ta vaše vláda. Tak jestli tímhle neustálým připomínkováním. Naše vláda se dopustila toho, že se rozhodla, že to nebude v té době řešit, právě proto, že nebyly třeba neudělala i tyto analýzy. Neudělala nic v této oblasti. Udělala něco v jiných oblastech. Takže nemůžeme zúžit. No dobře, ale nic. Tak vy jako ministryně financí byste přeci, ex-ministryně financí, možná budoucí ministryně financí měla vědět, že tohle to je absolutně klíčové pro udržitelnost systému. No ale jakým způsobem? Jakým způsobem ta vláda to prodlužuje? Ona chce zrušit ten pravidelný materiál, chce prostě to postavit na takových nejasnostech, jakože v 50 letech se dozvíte, to vy máte za dlouho, ale v 50 letech se dozvíte, kdy půjdete do důchodu. Chce zrušit úplně zastropování, to znamená,
nebylo by tam, teď je to 65, nebylo by tam žádné zastropování, takže třeba by to nekončilo na 68. Tak o tom, ale že končilo by to tak dále. Zastropování už koketovalo víc vlád, vždycky tam nakonec bylo, takže toho ale teď se tam úplně není nemála. V tom návrhu, ale paní doktorko, já se toho bojím, protože to tam takto mají a chtějí to protlačit silou, to řekl premiér Fiala. Jste ochotná vůbec nějaký kompromis hledat? Nebo nejenom vy, ano, ale vlastně celá opozice? Protože mně vlastně přijde, že v tom takhle jako hledáte prostě nějaké detaily. Ne, ne. Detailů se najde vždycky ne. X a vždycky to bude ten argument proti té parametrické změně nebo reformě. A tomu budeme říkat jakkoliv. A vám už je, kolik vám je, vy víte, kdy půjdete do důchodu. Já to vím. Vy víte i kolik jste, budete mít, já to nevím. A možná jste, to díky takovým krokům. Já to taky nevím, protože teď se to prostě všechno strašně změnilo. Víte, vy jste hrozně mladá, takže vám to připadá ještě hrozně, tak vypadáte, mladá. Ale důchod máte určitě ještě před sebou velmi za mnoho let a takhle se nedají tyto parametrické změny dělat. To není důchodová reforma. Za prvé, podpořit se má ekonomika. Tím by se mělo začít. To znamená, že oni říkají, musí ten účet, důchodový účet žádný neexistuje, oni to špatně tak nazývají, musí ten výběr toho sociálního, musí být vyrovnaný oproti tomu, co se vyplácí důchody. Ten nesmysl. Nesmysl. Já jsem zažila třeba přes 2 roky, skoro 3, kdy jsme vybírali víc, přibyla podpořená ekonomika. Moje otázka a tak dále. Mně se prostě zdá, a možná je můj dojem mylný, a možná moje dojmy tady nemají co dělat, jakože vy vlastně nechcete, aby se cokoliv prosadilo, že nechcete, aby nic prošlo. Ne, nechceme, že aby prošlo tato nepřipravená. A co tedy projde? A co aby tedy projde, až budete u kormidla vy, respektive jestli uděláme kompletní, jestli budeme u kormidla, to se uvidí, uděláme kompletní revizi, ale my především a prosadíte něco pak za ty další 4 uvidíme, roky, anebo uvidíme, se zase sejdeme u tohohle stolu uvidíme, za 6 uvidíme, let a nic nebude. Uvidíme, paní redaktorko, my jsme taky bojovali přes 2 roky s covidem, aniž bych se vám chtěla tady vymlouvat, což samozřejmě zbrzdilo, protože jsme řešili úplně jiné otázky. Ale toto není, oni vlastně nemají vůbec nic. Oni slíbili reformu školství, slíbili reformu zdravotnictví. A není lepší nějaká reforma toho důchodového systému ne, než žádná? Toto je paskvil. Toto je paskvil. A to se dá říct úplně ovšem. Já neříkám, že ovšem bavíte, ptáte se mě na parametrické změny důchodového systému a já vám říkám, že to paskvil. Jak je možné, že se projednávají předčasné profese, vyberou se tam nějaká 4 kritéria, teď se řekne, že těchto profesí to bude týkat a vloží se to do připomínkového řízení do zákona po skončení připomínkového řízení, to připadá normální, že se to nedebatuje ze svazy, ze zaměstnavateli, ze zaměstnanci, ne, mě to nepřipadne normální. Čili vy vlastně říkáte, že důchodová reforma, parametrická změna, je to úplně jedno. Jestli to ta vláda prosadí na sílu, tak jestli vy přijdete po té vládě, tak to zase zrušíte. Pokud toto prosadí na sílu, ano, toto, co teď leží na stole. A kde, a to tedy, si jdeme kde leží tedy ten kompromis? Kde leží ten kompromis? To si musíme říct. My chceme vidět ta data, chceme vidět ty údaje, chceme vidět, proč jdou touto cestou, proč například se motivuje pracující důchodce, má motivovat tím, že se udělá sleva na sociální pojištění, na to okamžitě zareaguje trh práce, proč naopak se nezvedne ten koeficient, to procento z vyměřovacího základu, aby on měl motivaci pracovat. A celou řadu otázek, proč výchovné neřekne Marian Jurečka, začne tam vykládat něco o fiktivním vyměřovacím základu, nechci být moc technická, a místo, aby řekl lidem, já jsem sice tvrdil, že výchovné je vlajková loď, ale snížil jsem vám teď z 500 na 270 Kč za každé vychované dítě a tak mohla pokračovat. A hlavně se ptáme, aniž bych já chtěla zabíhat do detailů, tak říká, že za dobu péče o děti nebo nějaké blízké, tak prostě je tam fikce výdělku v úrovni kolik průměrné mzdy. No, a musíte si spočítat, kolik budete dělat to výchovné. Na první a druhé dítě to vychází 270 Kč ze současné 500 a končí valorizace. OK, má říct prostě, já jsem to přehnal, já jsem prostě kecal lidem v době, kdy jsem byl v opozici a teď jako ministr prostě jako to chci jinak, ale má to říct férově a ne to zaobalovat do nějakých tady vzletných frází. Proč nemají podporu lidí, když už nechtějí mluvit s opozicí, když už prostě si říkají, že prostě oni jsou takový frajeři, že si to prohrnou silou, tak proč tomu nerozumí lidé? Oni budou sahat do života milionům lidí a mají jim vysvětlit, co je vlastně čeká. Nejsou to schopni vysvětlit absolutně nikomu. Takže to není pro mě žádná reforma. A další věc, když už se bude snižovat ta valorizace těch důchodů a dočtete se v tom materiálu, že někdy v roce 2060 vlastně to klesne asi o 6% bodů, tak já se ptám, jedna teda kuriozní, trošku si píchnu, že oni ví
co bude v roce 2060 a nevěděli, co bude, jaká bude za půl roku inflace, a proto prostě nedali na valorizaci v červnu 22 dostatek peněz do rozpočtu na rok 23. To jsem si trošku jako ohřála polivčičku naší stížnosti ústavního soudu, ale vrátím se zpátky, takže ti lidé potom budou jako mít menší potřeby, budou potřebovat méně peněz. Proč to není provázáno se třetím pilířem? Náš Karel Havlíček přišel teď s návrhem, který se realizuje někde v zahraničí, ať se využijí miliardy peněz v penzijních fondech, naopak, ať se lidé motivují, ať z toho mají nějaké třeba úroky, to nazývejme to jedno, jak by se to jmenovalo, nějaké výhody, a ty peníze se použijí třeba na stavbu jaderných bloků, kde vláda bude potřebovat 2 biliony, kde pak asi tak spadnou z nebe. A nebo například na výstavbu bytů. Proč to není provázané? Čili to jsou ty debaty, které s námi měly vést, a toto přece není zákon na jedno použití. To tady by mělo přetrvat více volebních období, takže my se nevymlouváme, jenom se s náma nemluví. Prostě byli jsme zvaní pořád na PR schůzky. Takovouhle vám to z korespondence s ministrem práce sociálních věcí, kde jsem mu vždycky napsal, když mi napsal pozvánku, dvakrát jsem šla, zjistila jsem, že je to jenom PR, abychom se zasmáli do kamer, tak jsem pak začala psát, chci toto, prosím, poskytněte mi to, abychom se mohli připravit, nikdy nebylo nic. Tak jsem tam přestala chodit. Takže ještě jednou, zvýšit věk odchodu do důchodu, ano anebo ne, úplně jednoduchá odpověď. Pokud to bude odpovídat analýza, pokud to budou odpovídat tvrdá data, analýza, kterou dělá Ministerstvo práce a sociálních věcí, každých 5 let se to musí posuzovat, musíme vědět, pro které musí tam být samozřejmě k tomu ještě to dožití ve zdraví, to je velice důležitý argument, protože je rozdíl a taky záleží, které profese by se to týkalo. Já věřím, že čili ano, ale. Ano, ale. My dvě třeba dám příklad, určitě, když budeme zdravé, tak nepůjdeme v 65 do důchodu. My dvě, pokud nebudeme chtít, pokud to bude doba odchodu do důchodu. Ale pak máme lidi, jako je prodavačka švadlená, jako je zdravotní sestra, hasič a tak dále, no tak ti to asi do 68 dělat nebudou. Paní Schillerová, Slováci teď rozhodují, kdo bude jejich prezidentem. Mm-hmm. Máte favorita, stejně jako váš stranický šéf? Tak já neznám pana Korčoka vůbec, jenom z televize. Naopak pana Pellegriniho znám osobně, protože byl premiérem a naše vlády se setkávaly. Já jsem mimo to byla ještě asi na 2 nebo 3 schůzkách s Andrejem Babišem, jsem ho doprovázela jako ministryně financí, které byly na úrovni premiéru, kde byl pan Pellegrini. Měla jsem z něho vždycky velmi dobrý pocit. Měla jsem pocit, že to je takový vřelý, otevřený člověk, kompetentní na svém místě. Takže já vůbec nemám ambici do toho Slovákům mluvit. Já si myslím, že to je, že oni jsou kompetentní, aby si zvolili a vybrali toho, koho chtějí, a my bychom to měli respektovat, ať už je to premiér nebo prezident. Ale jestli se mě ptáte na nějaké osobní sympatie, tak bych řekla, že plynou z toho, že Petra Pellegriniho osobně znám, ne tak osobně, že bychom se potkávali nějak častěji, ale znám z těch pracovních jednání. Myslíte si, že je na místě, aby se Česká republika ohradila proti některým věcem, které o mezinárodní situaci říká současný slovenský premiér Robert Fico? Myslím si, že ptáte se mě asi na to, že se zrušily ty mezivládní schůzky. Ano, a také samozřejmě na jeho jako projev, který vlastně bagatelizoval to, jak moc je potřeba pomáhat Ukrajině. Určitě nikdo nespochybní, že premiér Fico byl zvolený demokraticky, že si ho Slováci vybrali a že je legitimním premiérem. Slováci jsou naši nejbližší partner. Já neříkám, že všechny jeho výroky se mě líbí. Tak tyhle líbí. Konkrétní. Líbily se vám tyhle konkrétní? A můžete mě zopakovat ještě jednou? Nemůžu vám asi teďka v tuhletu chvíli citovat, protože tady nemám na papíře, ale vlastně mluvil o tom, že neustálou podporou Ukrajiny v boji proti Rusku se prodlužuje válečný stav, že je potřeba ho ukončit. Nevím, jak je to řekl kontextu, nebudu to hodnotit. Rozhodně se mi nelíbí způsob, jakým česká vláda ukončila tyto mezivládní jednání. Je to narušení vztahu, to se mi nelíbí. Přesto, že veškeré výroky pana Fica nepovažuji třeba za adekvátní, ale je to věc Slovenska a náš je to náš nejbližší partner a myslím si, že premiér Fiala to neměl takto prosadit, že měl se snažit ze Slováky nebo ze slovenskou vládou nejdřív mluvit minimálně na úrovni premiéru. Vy jste také byla trošku ostrakizována za ten svůj výrok, který jste řekla v tom podcastu Czech Crunch, že chcete mír, nechcete se chystat na válku, mluvila jste o osypkách z náčelníka generálního štábu, tak s nějakým několika týdenním odstupem, jak se na tahle své slova díváte? Změnila byste na nich něco? Ne.
Já si myslím, že hnutí ANO nemusí nikomu dokazovat, a teď budu mluvit za nás jako za hnutí, včetně mě, že jsme prozápadně orientovaní. My jsme podpořili každé usnesení, které předložila pětikoalice na podporu Ukrajiny. My jsme podpořili každý zákon na podporu uprchlické krize, na podporu uprchlíků. Takže my to nemusíme nikomu dokazovat. A to, že já jsem to řekla samozřejmě v určité době, ale podívejte se od té doby, kolik to řeklo lidí, včetně papeže. Takže, že by se mělo začít mluvit o míru. Papež se omluvil a chtěl tu... To nevím, že by se omluvil. Vlastně to nevím, že by se omluvil. To už si zase myslím, že je bagatelizování, ale řekl něco. A prostě co je špatného na tom mluvit o míru? To přece není nic o tom, že by se Ukrajina měla vzdát. Nic takového jsem nikdy neřekla. Nikdo z nás si to nemyslí. Čili kde je tedy ten balanc toho, jak to myslíte? Ukrajině je potřeba i nadále finančně pomáhat, je potřeba jí dodávat zbraně. Je potřeba jí pomáhat, ale vedle toho přece by měly probíhat i nějaká třeba jednání o příměří. My jsme to navrhli teď i do usnesení poslanecké sněmovny. Pan prezident v našem pořadu řekl, že to je neuvěřitelná naivita svolávat nějakou mírovou konferenci ideálně. Ale řekl to i pan prezident, tak já neříkám, že do Prahy, ale řekl to i pan prezident Zelenský, pokud si nemýlím, že by se měla začít vést nějaká, to může vedle sebe přece fungovat, nebo kde bude nějaký konec tohoto všeho. A my neříkáme, že by měli se vzdát nějakých území, že by měli ustoupit, to neříkáme. My jsme strana, která podporuje Ukrajinu. Ale jestliže se vypadat, jestli oni mají jednat o míru, protože o míru vlastně jednají úplně od začátku celé té invaze. Ale kdy jednají? Nikdo nejedná o míru. No, já jsem neviděla. Jednali týmy Ukrajinců, Rusů od začátku, kdy ta invaze začala. Tak. U stolu seděl Sergej Lavrov, jeho ukrajinský protějšek. S ním nevedlo to k ničemu, tak je potřeba zřejmě, ať špičky... Dobře, a tak o tom přestaneme mluvit a budeme pořád válčit. Já jsem tehdy reagovala v tom podcastu, na který se mě ptáte, tak jsem reagovala na neustále probíhající mediální vystoupení generálního náčelníka vojenského štábu, který pořád mluvil o přípravách na válku. A já si prostě myslím, že by to měl nechat na politicích, že by se měl, já velice podporuji, vždycky jsme podporovali armádu, že by se v tichosti měla prostě dělat to, co má. Jeho předchůdce tak postupoval, byl to člověk, kterého jsem si nesmírně vážila, a nechat na politicích jakákoliv takováto vyjádření. Tak to prostě celé bylo, tak jsem to myslela. Tak abychom to uzavřeli jednou provždy, aby se o vás vědělo, kdo jste a jak přemýšlíte, tak mi řekněte, jak tedy hodnotíte ukrajinsko-ruský konflikt, na čí stojíte straně a jakým způsobem vnímáte osobnost Vladimíra Putina? Alena Schillerová jako součást hnutí ANO, a nejen ona, ale hnutí ANO, podporuje Ukrajinu, považuje Putina za agresora, za člověka, který vniknul na toto území a který prostě se snaží ho anektovat, ale vedle toho prostě hledejme nějaké řešení, jinak budou pořád umírat dál lidé. Já jsem byla vždycky prozápadní člověk, nemusím to nikomu, přestože mi dávali různé nálepky, nikomu dokazovat. Já jsem dokonce, představte si, nebyla jako ministryně financí ani jednou na ruské ambasádě, přestože jsem měla hromadu pozvánek. Nikdy jsem tam nešla. Nechtěla jsem tam jít. Tehdy jste vlastně cítila jsem, že nechci. A naše vláda, cítila jsem, že tam nechci jít. A naše vláda byla vláda, která vyhostila v historii naší země, novodobé historii, nejvíc diplomatů z ruské ambasády. Paní Schillerová, vy jste se několikrát vysmála premiérově videu, ve kterém nakupuje Nutellu, za mě asi čistě subjektivně právem, ale vy také neděláte zrovna nějakou úplně hoch nebo kvalitní tvorbu na sociální síti TikTok, to taky říkám čistě subjektivně. Jasně. Nepřipadáte si někdy, že to je trochu moc, že to je trochu nepatřičné? Tak TikTok je speciální síť. Já se ji učím systémem pokus omyl, to říkám otevřeně. Ona se chová úplně jinak jak Facebook, úplně jinak jak Instagram, a ruku tam nevstoupíte, tak to nepochopíte. A musím říct, že mě to upřímně baví a já nemám problém si ze sebe udělat legraci. Takže prostě to zkoušíme hledat nějaké formy, jiné formy, hlavně trendy, protože jsem zjistila, že prostě na tom TikToku hodně jedou trendy a v rámci těch trendů třeba i zprostředkovat nějaké politické sdělení. Umíte mi říct nějaký trend, který na tom TikToku hodně jel a o kterém jste si vyřekla, tak tohle je moc, tohle já dělat nebudu?
Neřeknu vám to z hlavy, ale některé věci se mi prostě nelíbily. Tak víte co, tam jde o to, že ten trend je třeba legrační, je třeba fajn, je třeba cool, ale na druhé straně nejsem schopná ho zasadit do nějakého politického sdělení. Si mě chápete, že skutečně to sedí na nějaké, na nějakou životní situaci. Ano, ano. Tohle to je to kritérium. Není a to někdy... o tom, jestli třeba u toho budete vypadat legračně, nebo jestli ne, u toho budete ne. Tohle je to zásadní kritérium, které hledám. A někdy prostě udělám jen tak prostě pro legraci něco i mimo politiku, jen tak. A takové to vaše poslední video, ve kterém jste mluvila tou řečí mladistvých, abyste popsala Přečet, jo. Tak něco, co se vám nelíbilo na komunikaci Petra Fialy. Bude pokračovat, ještě mám natočené 3 díly. Aha, a ty budou na jaká téma? Jiní politici. Teď byl Petr Fiala, Vít Rakušan a mám ještě 3 politiky. No my jsme se to v redakci pouštěli a říkali jsme si, že to je tak jako zvláštní, že to je určitě umělá inteligence. Dokonce jsme se na to dívali. Ne, to jsem já. Ona u toho vůbec nemrká, to bude určitě umělá inteligence. Ne, víte, proč jsem nemrkala? Protože se vám teda přiznám, že jsem to četla, protože to jsem fakt nebyla schopná. Já všechno říkám z hlavy, ale tentokrát jsem prostě to četla, proto jsem nemrkala možná, protože jsem měla strach, se spletu. Já tu řeč fakt normálně neumím. Takže vy to považujete za úspěch, tohleto video? Já nevím, jestli je za úspěch, já se takhle nehodnotím. Já jsem si prostě jsem to použila, udělala jsem to a docela ty první 2 díly měly hodně zhlédnutí, ale prostě já to beru tak, že velikým nadhledem a nad věcí. Já totiž vlastně jsem si vzpomněla na to, že vy jste v začátcích na ministerstvu financí, kde jste se vlastně na vrchol, dejme tomu, toho žebříku vyšplhala. Náhodou, co by nepolitička, co by úřednice. Vy jste říkala, že nejste politička, vy jste tehdy dokonce říkala, že nechcete být politička. Tak tohle, co mi teďka vlastně říkáte, je ohledně toho, jak využíváte tu sociální síť, tak to je. To jste tak politička, víte, co, vlastně jako každým co. Víte, co říkala Miloš Zeman, byl bez nemění názory. Já jsem vám to pravděpodobně říkala, nevím, jestli vám nebo někomu od vás, když jsem byla náměstkyně, protože jsem byla státní úřednice, nemohla jsem to říct, až už jsem byla ministryně. A už jste chtěla být političkou? Ne, já jsem tam tehdy skutečně se dostala výběrovým přízemí. Bylo nás 5, ze 3 se pak bylo vybrané, to je jedno, ten je známý příběh. A stala jsem se náměstkyní pro daně a cla. No a prostě tak jsem začala spolupracovat s Andrejem Babišem a tak to skončilo, že mi nabídl v roce 2017, víte, že jsem ani nekandidovala, nabídl mi funkci ministryně a tehdy už jsem cítila, že asi pokud bych měla pokračovat v těch projektech, které jsme tam začali, že bych to měla vzít. No a tak jsem se vlastně dostala do politiky. A jste v ní jako ryba ve vodě, cítíte se v ní dobře? Já se v ní cítím dobře, já prostě vždycky dělám všechno naplno, dělám všechno s obrovským nadšením, ale musím říct, já vím, že mě neznáte tak dlouho, ale já jsem takovým nadšením dělala vždycky všechno. Já mám takovou šťastnou povahu. Takže vy s nadšením uklízíte byt, vy s nadšením prostě chodíte na výlety, vy s nadšením chodíte do sněmovny. Já jsem mluvila o práci, o práci. S nadšením hlídám vnoučata, s nadšením si s nima užívám. S tím uklidem mám výpomoc. Nebudu vám říkat, že uklízím, že přijdu domů a do půlnoci uklízím byt, určitě nemám výpomoc. Já jsem o vás vlastně v úvodu řekla, že jste politická matadorka. Dalo by se říci, že si tak po formální stránce vedete jako šéfka poslaneckého klubu ANO, kterou vlastně nejste tak dlouho, a ani poslankyni nejste tak dlouho. Ne, 2,5 roku. Tak by mě zajímalo, co k tomu vlastně dostáváte za výpomoc z hnutí ANO. Máte třeba Jaroslava Faltýnka na telefonu, který tu pozici držel před vámi. Ne. Jaroslav Faltýnek si myslím... Neudělal vám nějaké školení? Ne. Jaroslav Faltýnek naopak by řekla, že velmi moudře, on je první místopředseda, velmi moudře mě nechal být, ustoupil do pozadí a řekl mi, nebudu ti nikdy poskytovat nevyžádané rady, ale když budeš potřebovat, tak přijď. A samozřejmě jsem párkrát přišla. Přišla jsem párkrát na věci, kde jsem potřeba kontinuitu nebo třeba i nějakou praktickou radu s řízením klubu a zbytek jsem se musela naučit. A je to změna, je to velká změna. Skutečně řídíte v exekutivě nějaký útvar, to je jedno jak velký, a pak vlastně přijdete tady do toho poslaneckého klubu a samozřejmě musela jsem se naučit i komunikovat napříč politickým spektrem, že jo? Protože já nejvíc komunikuju s Markem Bendou, což je předseda klubu ODS, nejsilnějšího vládního, a tam vlastně je to zásadní, ta naše jednání, aby vůbec se něco ve sněmovně posouvalo, protože celá řada zákonů se posouvá právě proto, že se domluvíme. Tak jinak, kdybyste měla dát nějakou radu, aby člověk pevně třímal tu moc ve svém klubu anebo ve sněmovně, vzdoroval opozici, tak jaká by byla? Ježíš, já mám dávat radu, když to dělám 2,5 roku. Tak děláte to 2,5 roku, dělám 2 roku, tak mě to docela zajímá. 2,5 roku, jako bych měla dát radu. Tak já se řídím intuicí, je to takovou zásadu,
Nechci, aby to znělo špatně, cukru a biče, to jsem toho se držím celý život, to znamená, musíte umět lidem naslouchat, musíte umět prostě nějakým způsobem s nimi komunikovat, ale v určitém okamžiku také musím říct, že určité věci se musí udělat, připravit, nachystat a tak dále, takže asi tak. Kdo vám píše projevy sněmovní? Ty nevznikají ze dne na den. Já většinou si ty věci, já neustále sleduju a všechno čtu, monitoring a čtu všechny různé názory ekonomů, různých politologů. Přijdu domů, pokud přijdu z nějakou normální dobu, pustím si televizi a poslouchám komentátory, sociology. Takže mě se to v té hlavě nějakým způsobem odvíjí a dělám si poznámky. Třeba vím, že mě čeká nějaký velký projekt, tak si dělám poznámky, nápady, nějakou osnovu. No a pak to konzultuju ve svém malém mini týmečku. To jsou tedy ti vaši poslanečtí asistenti, sněmovní asistenti? To máme takový tým na klubu, malý tým, jsou to většinou lidi se srdcaři ekonomického vzdělání. Tak velmi efektivně pracujeme. Vy jste ve svém projevu, který jsem teď poslouchala na té mimořádné schůzi, mluvila o premiérově podílu v Kampeličce, který neuvedl do majetkového přiznání, vyhrožovala, že k tomu možná chcete mimořádnou schůzi. Tak jsme k tomu nějak blíže? No, ono to není jenom o tom, že zapomněl si přiznat do přiznání ten milion. Ano, to má mnohem tam velký konsekvence. Hlavně financování jeho institutu Pravý břeh, velice nejasné. To je ten základní důvod. My se o tom budeme bavit na poslaneckém klubu, který bude v 9. dubna. 9. dubna začíná příští jednání poslanecké sněmovny a tam se budeme vlastně domlouvat, zda budeme iniciovat mimořádnou schůzi, ale těch témat je víc. Já budu navrhovat, abychom se vrátili k migračnímu paktu, protože... Čili dvě mimořádné schůze. Může se to stát a možná vyplují ještě nějaké další témata, takže budeme se domlouvat a případně se bereme podpisy. Ale je to skutečně, nemělo by to zapadnout, že my jsme už to několikrát načítali jako bod, my jsme vyvolali i mimořádnou schůzi na toto téma. Já jsem o tom teď mluvila na té jejich mimořádné schůzi znovu, protože to jsou opravdu pro mě velké a pro nás velké problémy a pořád pan premiér se tím chce vymlčet. No ale Vít Rakušan se migračním paktem taky chce vymlčet a tím, že nemluvil evidentně pravdu o tom, že se nás to nebude týkat, dokud bude přijímat ukrajinské uprchlíky. Včera v jedné televizi byli zástupci pětikoalice mimo jiné, samozřejmě zástupci opozice a ti jednoznačně potvrdili to, že on nemluvil pravdu, takže to jsou strašně zásadní věci, které já navrhnu našemu klubu, poradíme se samozřejmě i na předsednictvu klubu, ale navrhnu našemu klubu, ať nějakým způsobem znovu otevřeme poslanecké sněmovně, protože tam ten moderátor řekl, že ho zvali do té debaty, aby mohl se vlastně k tomu vyjádřit, že to odmítl, tak nám to odmítnout nebude moci, protože on se musí zodpovídat poslanecké sněmovně. Co ale tohle má za smysl, protože vy si stěžujete, že koalice iniciuje nějaké žvanír, třeba ve chvíli, kdy se ty mimořádné schůze týkají vás, tak to dorovnáte, přihodíte nějakou vlastní, použiju slovo Andreje Babiše, žvanír, no tak není ta sněmovna od něčeho jiného, podotknu samozřejmě ten známý fakt, že jeden jednací den se vyčíslil na 4 miliony korun českých. Tak... Třeba i ty dva dny, co jsme tam seděli kvůli nesmyslné mimořádné schůzi pětikoalice. No, vrátím se kdy chcete něco k vaší změnit, tak se otázce. Chovat jinak. My jsme opozice. A my nebudeme sedět v rohu a šoupat nohama. Vláda se má zodpovídat poslanecké sněmovně. Vemte si, že půl roku nebyly interpelace. Po půl roce teď byly jednou a na ty další zase nepřišly většina členů vlády. Takže kde máme se ptát? Když se interpelace nejsou, nechodí na ně členové vlády, tak prostě zvolili jsme tuto metodu a věříme, že si toho prostě někdo všimne, dáme to pak na sociální sítě, kde to žije dalším životem, všimne si toho, že tady jsou opravdu obrovské problémy. Pominu ty ekonomické, ty jsou taky neřešeny. Většina z nich, ale teď jste se mě ptala na Kampeličku, samozřejmě ptala jste se mě, nebo já říkám, že je tady problém s migračním paktem, na to jste se mě neptala, já říkám, a to jsou věci, které se přece dotýkají všech. Jestli premiér by měl prostě si stoupnout a říct a vysvětlit, peníze z Kampeličky šly tady do New Direction, Bruselský institut, z toho šly do Pravého břehu, kde tady je účetnictví, šly proto. A nebo se z toho platil Restart Česka? Ať to prostě vysvětlí. No a migrační pakt, my si chceme rozhodnout, kdo tady bude žít. My chceme rozhodnout, kam dáme peníze, myslím, jako Česká republika. A ne, že tady prostě nám kamufluje ministr vnitra, podpoří něco, pak máme předsednictví,
tam se to mělo údajně vyjednat a pak se zdrží na úrovni velvyslanců, což samozřejmě bylo na základě mandátu vlády. My to chceme vysvětlit, co tady způsobují téhle zemi, jejím občanům. Paní Schillerová, a kdyby na vás po celou tu dobu, co tam takhle vlastně se mluví v té sněmovně, nemířily kamery České televize, tak konaly by se tyhle ty mimořádné? Ale oni na nás většinou nemíří. Míří. Teď bylo možná, když jsou tady některé výjimečné, tak třeba tam dají hodinu, dvě, nemíří. My skutečně tam mluvíme, naopak občané nám píší, že je mrzí, že to třeba, když se to vysílalo někde. Ne, na stránkách sněmovny se to může pustit každý, kdykoliv. Tam jo, no, tak možná to každý neví, nebo každý na to nemá čas, ale prostě my tam mluvíme hlavně k ním. Hlavně k ním a samozřejmě doufám, že na tiskové konferenci aspoň to ve zkratce řekneme médiím a že si toho snad někdo všimne. Před ANO jsou kromě eurovoleb a sněmovních voleb, když jsme se trošku dotkli, i ty krajské, vám teď ale sestřelili za korupci hejtmana. Tak máte už nějaké průzkumy nebo analýzy, jak se to zapíše u voličů? To nemáme, to je krátká doba, je to samozřejmě, nás to velmi mrzí, protože on skutečně neřekl o té své kauze, která spadá do období, než vstoupil do politiky, ale každopádně to kauza je velmi nepříjemná. My jsme zareagovali okamžitě, on skončil ve všech funkcích a teď předpokládám, že někdy by teď měla být volba nového hejtmana. Tak ale nějak vás to asi zasáhne, předpokládám. Tak není to nic příjemného. Není to nic příjemného, uvidíme. Já věřím, že Moravskoslezský kraj je dlouhodobě takovým krajem, kde máme silnou voličskou podporu. Ten člověk, který bude kandidován na, už nakonec to bylo v médiích, mohu to říct, to je Josef Bělica, současný primátor Havířova, by měl být adeptem na nového hejtmana. Já věřím, že Josef Bělica je natolik kvalitní člověk, že by ten kraj mohl lídrovat, ale to předcházím. To musí on dostat nominaci, musí to proběhnout těmi orgány hnutí ANO. Je to velmi schopný člověk, který prostě naběhne a věřím, že nás to nakonec ve finále posílí. Podpoříte nějakou z kandidátek v krajských volbách? Vy jste se o to párkrát, nebo vlastně, pardon, jednou? Osobně? Ano, osobně, jestli vás tam zařadí na nějakou kandidátku, podpořila v komunálu. V komunálu, ne. Rozhodla jsem se, že ne, nebudu podporovat. Já podpořím tak, že samozřejmě s naším budoucím lídrem. Teď ještě o tom budeme jednat. S ním je 29. dubna. Máme krajský sněm, kde budeme vybírat lídra. Teď čekáme, teď probíhají oblastní sněmy. Takže já předpokládám, že pak podpořím tím, že budu se účastnit meetingu, výjezdu a tak dále. To určitě. A proč jakkoliv jste se rozhodla proti? Protože mám toho příliš mnoho. Musíte tam nějakou aktivitu. Kdyby to bylo jenom jedno jméno na seznamu, tak teď říkáte, že podpoříte vlastně tu kandidáta. Podpořím ji samozřejmě. Já nechci v žádném případě se věnovat krajské politice. Tehdy jsem chtěla pomoct, že jsme tam měli poměrně neviditelného lídra a chtěla jsem to trošku podpořit z posledního místa, ale opravdu nechci v žádném případě, protože bych tím dávala jakýmkoliv, mohla bych tím zavdat nějaké spekulace, že se chci angažovat v krajské politice, nechci. Já se chci věnovat celostátní politice jednoznačně. Vy o sobě občas říkáte, nebo jste říkávala, že jste pravicovějšího smýšlení. Umíte mi říct, kdy naposledy jste volila ODS? To vám řeknu úplně přesně. Bylo to vždycky, když tam byl Václav Klaus. Pak mám pocit, že jsem tam ještě jednou to hodila, když po něm nastoupil Mirek Topolánek, z takové nostalgie, a pak to skončilo a začala jsem volit hnutí ANO. Ještě jako naprosto nepolitička. V Praze jste od roku 2014, jestli se nemýlím. Ano, od 1. července, kdy jsem přišla na generální finanční správu. Ano, to jste přišla na finanční správu. Tak jaké to je oddělovat ten život v Brně a v Praze, nežít soustavně s manželem? Je to složité, nebudu říkat, že ne. Já jsem původně, když jsem tam šla v tom roce 14, tak jsem si myslela, že tam budu tak rok a půl. Od té doby už nic neplánuju, protože se to nějak mě vymklo z ruk. Asi o 8,5 roku, ano. Cože? O 8,5 roku. Asi o 8,5 roku, jo, děkuju moc. Šla jsem tam v době, a to nechci teď nikoho kádrovat, že chraň pánbu. Já jsem šla v době, kdy jsem měla dospělé děti. To znamená, děti už na mě nezávislé, kdyby to bylo jinak, tak bych tam nikdy nešla. A šla jsem tam, ani do dneška vlastně nevím proč, protože jsem měla báječnou práci, báječný tým v Brně, rodinu, zázemí, všechno. A nakonec jsem si říkala, že tam půjdu prostě pomoct nějakou agendou, na kterou jsem se specializovala, nechci úplně zabíhat do podrobností, abych vás nenudila. No a tak to dopadlo. No. No a jak je to teda to vaše soužití a to vaše manželství, jak tím, nechci říct, se trpí, jak je tím ovlivněno, tím, že vlastně nejste neustále spolu? Není to ideální, protože samozřejmě jsem pořád pryč a hlavně můj čas není
nikdy dopředu, já si nemohu nic moc plánovat v tom osobním životě, jo? Protože ani většině, ani dovolené, protože se vám do toho něco zamontuje. Samozřejmě, když jsem byla ministryně, bylo to ještě o to horší, ale ono to moc lepší teď není, protože samozřejmě teď zase budou troje volby. Takže já jsem vlastně to, co dělám, ať už jsem byla ministryně, nebo ať už jsem teď v poslanecké sněmovně a ať jsem pracovala i ve veřejném sektoru, ono nakonec, když nebyla to politika, tak to ono to podobné. Já jsem to vždycky vnímala jako veřejnou službu a ta veřejná služba nikdy nekončí. Říkáte, tady není to ideální, tak máme si zatím představovat nějaké hádky, že to vypadalo s manželem nezůstanete. Nic takového si nepředstavujte a já se zásadně nehádám. Já jsem takový člověk, že já radši mlčím. Takže třeba manžel křičí a vy mlčíte? Ne, tak mlčíme dva. Ne, tak víte co, vzhledem k tomu, že se zase tak často nevidíme, tak ono nemá cenu prostě na tu chvilku se hádat. Manžel je v Brně, mám takovou odbočku, když se do vlády někdo pouští, nebo do kabinetu, tak, nebo do pěti koalice, ale asi spíš do toho kabinetu, jako do party Brňáků a vlastně tím opodstatňuje nějaké excesy, neinteligentní výroky, činy, tak jak na to pohlížíte vy? Sama jste se narodila v Brně. To s Brnem nesouvisí vůbec. Samozřejmě já se setkávám třeba s tím, já často chodím po Brně a bavím se s lidmi, na Zelňáku to miluju, to určitě znáte Zelný trh, tak já tam jdu, povídám si s prodejci a nakupuju si tam nějakou zeleninku, ovoce. No a občas tam slyším, že já se tak stydím tím Hantecem brněnským, to úplně miluju, když to najednou tam slyším. A mi říkají, já se tak stydím za toho Fialu, že prostě z toho Brna. Já říkám, no já jsem taky z Brna, jako, no jo, takže s Brnem to určitě není, je to prostě těma lidma. Umíte mi říct něco zábavného Hantecem? Aha, jdem se zonstnit na Priglo. To znamená, Prigl je přehrada. Jdem se opalovat na přehradu. Nic závažnějšího z vás nedostanu. Já nevím, vzpomínám si takovou historku, když jste se mě teda ptala, to jsem si šla vyprávět, nevím, jak se zakládá na pravdě, že Miroslav Horníček kdysi jezdil s takovým divadelním představením, to se jmenovalo Dobře utajené housle. No a všude měl s tím obrovský úspěch a v Brně nemohl prorazit. No a pak zjistil, čím to bude, ale možná je to jenom nějaký vtip. Zjistil a přejmenoval to a na plakátech se objevilo Betelně zašitý gajgle. Paní Šilerová, čeho ještě chcete v politice dosáhnout? Máte nějakou úplně tu nejvyšší metu, nějakou pozici? Já takhle nepřemýšlím. Pracuju co to vydržím, podstatné je zdraví, jak byla zdravá, protože pokud budu zdravá, tak já do toho budu dávat vždycky všechno. A když hnutí bude prostě někam mě směřovat, tak já se prostě, tak uvidíme, no. Nezavírám žádné dveře. Má mít ANO podle vás už připravenou strategii na následující prezidentskou volbu, anebo má jí? Protože ono to až tak daleko úplně není, než přeskočíte ty troje volby, které teď považujete za zásadní. Tak už tam za chviličku. Je to brzo. Petr Pavel pořád polemizuje s tím, jestli bude kandidovat po druhé. A tak já myslím, že už to řekl, že bude kandidovat po druhé. Ne, řekl, že se bude rozmýšlet ještě. Jasně, to záleží na mnoha proměnných. Je to, Petr Pavel je tam rok. Ještě 4 roky před náma, do té doby jsou 4 volby, ty bychom rádi vyhráli, takže se na ně soustředíme maximálně a toto neřešíme a pak přijde čas, jak to řešit budeme. Já určitě. Pokud Andrej Babiš ukáže prstem na vás, protože ono se vlastně už i před touhle prezidentskou volbou chvíli v médiích spekulovalo, že byste mohla být kandidátkou na prezidentku. Říkám, je to daleko, je to třeba do té doby, já nevím, nemusím být zdravá, co víte, nemůžete prostě něco si plánovat, doufám, že budu. Ale neodmítla byste? Neuvažuju, tak uvidíme, co bude v té době, jaké budou podmínky. Rozhodně budu prosazovat, a to jsem prosazovala teď při té poslední, a budu to prosazovat, předpokládám, za ty 4 roky zase, abychom měli vlastního kandidáta. Kdo to bude, uvidíme. Ještě zůstaňme u té prezidentské tematiky. Prezident Miloš Zeman je stále v péči lékařů kvůli krevní zraženině. Internet si trošku dělal legraci, určitě nemístně z toho, že jste byla před jeho hospitalizací jednou z posledních návštěv. Co jste na to říkala? Ne, tak to já jsem to jako nadsázku a nějak jsem se o to nezlobila. Já jsem byla spíš z toho velmi překvapená, protože jsem u něho byla a měla jsem strašně dobrý pocit, jaké úžasné kondici. My si povídali o ekonomice, o inflaci a on byl hrozně, ještě jsme se domlouvali, že bychom nějakou ekonomickou konferenci uspořádali a tak jsme se prostě bavili a já jsem z toho měla hrozně dobrý pocit. No a pak jsem se druhý den dočetla, že prostě má za sebou tady ten zákrok, takže mě to překvapilo. Pokusíte se ho navštívit teďka vlastně? Tak teď to bude, asi... Teď myslím to asi, si, že zanedlouho bude schopen přijímat návštěvy. Teď to asi možné není. Uvidím, když by to možné bylo, tak proč ne? Já jsem k němu měla vždycky dobrý vztah a on mě vždy byl oporou. Děkujeme za rozhovor.
Já děkuji za pozvání. A my se těšíme s dalším hostem za 14 dní. Nezapomeňte se dívat na blesk.cz. Sledujte nás také na sociálních sítích Facebook, Instagram, X. A nebo si nás pusťte jako podcast na Spotify. Na viděnou.